Dobře, takže budeme pokračovat a teď se podíváme vlastně na to detailně, jak nám SQL Database umožní nějaký náš úkol, nějakou databázi namodelovat. Obecně už jsme si to probrali a teď teda bychom měli vlastně v rámci té přednášky si projít jednotlivé ty komponenty nebo ty třídy, ze kterých se skládá geodatabáze. Já netvrdím, že projdeme úplně kompletně všechny. Jestliže se tady bavíme, že tady někde jsou schematické datové sady pro modelování inženýrských sítí typu elektrika, voda, plyn, k tomu se asi nedostaneme. Nedostaneme se k survey datasetu, geodetické datové sadě, která vám umožní ukládat a zpracovávat geodetická měření přímo v ArcGISu. Existuje to tam, kdybyste měli zájem se na to podívat, určitě možnost je. Ale jinak si myslím, že to asi pokryjeme, no geometrickou síť taky neřešíme. Geometrická síť je pro, ještě tam možná trošku máme, já teď nevím. Ale řešili jsme ji v úvodu do GIS, jestli si vzpomenete, u síťových analýz. Pomocí toho modelujeme nějaké toky dopravy a takovéhle věci. A jinak, no když se ještě vrátím na konci, jestli na něco zapomenu, ale myslím si, že po těch dvou přednáškách, které se věnují tomu formátu, tak že většinu pokryjeme. Tak. Prvková datová sada a třída feature dataset, feature class. No, my jsme věděli teda ty anglické pojmy. Tady je ten zákres těch základních, vidíte, že to vychází z toho SRI Database Diagramu, toho nástroje, který jsme si ukazovali v té předchozí přednášce. A je to asi celkem logické, jak to vypadá, že jo. Tady úseky železničních tratí, obce s rozšířenou působností. Já už tady ty příklady teďko mám na základě ArcGIS, protože na tady děláte to cvičení, tak abyste si to potom vyzkoušeli přímo tady na to. Tak, takže to, co musíte jako mít hotovo, abyste mohli ta cvičení zkoušet, tak je tohle, což už byste měli mít z toho prvního cvičení, a když ne, tak na Courseware je ta hotová databáze z roku 2015, kterou můžete použít, jo? Nebo kdybyste tam prostě měli nějakou chybu. Něco. Vypadá zhruba takhle. Samozřejmě myslím, že my jsme neimportovali ty starý kraje letos, ale to si asi dovedete představit. Tady je to v podstatě ukázáno, teda, aby byly vidět ty prvkové třídy, že většina polygonových, jedna lineová. Tady to je, co je tohleto, to je topologie, kterou si za chvíli představíme. Tak, ještě teda, mluvím už na to hned vlastně, podotknu, že ta topologie je definovatelná mezi libovolnými prvkovými třídami v rámci feature datasetu. Což bohužel potom často vede k tomu, že vy vlastně stejně jako nevyužíváte příliš členění na ty feature datasety. Protože v momentě, kdy mezi dvěma třídami potřebujete topologickou vazbu, tak to musí být jedno. No. A v jednom feature datasetu můžete mít i víc topologií, ale každá ta třída může být jenom v jedné topologii. No, takže bacha na to, pak to vede většinou teda pragmaticky na to, že mám jeden dataset, jednu topologii. Což může narazit na to, až budeme mluvit o topology rank, o těch topologických prioritách. Čím víc je jich tam, když tam máte hodně tří, potřebujete hodně priorit, tím je ta topologie pomalejší potom. No, takže tam je zase třeba s tím takhle uvažovat. Základní topologické koncepty, tak jak je známe, linie se musí protínat v uzlu. Konektivita, plocha je definovaná jako uzavřená linie, ne každá uzavřená linie je plochou, jo. A princip okřídlené hrany. Vím, odkud kam je linie jde, dokáže definovat se vlevo, se vpravo. Tu aplikaci jsme viděli u těch geomorfologických elementárních forem. Tak. Teďko,
Já se ještě vrátím k tomu oreku, který jste měli v první části semestru. Tam je datový typ SDO topu. A tam je možno nahrát pouze topologicky čistá data, jinak se vám to do toho nenahraje. Že? Vy můžete to dát do SDO geo a až v momentě, kdy máte to topologii vyřešenou, tak to můžete hnout do SDO topu. S3 na to jde jinak, to je ta nízkoprahovost, kterou jsem tady už zmiňoval v té první přednášce, to znamená, uživateli nahrň si tam zatím, co chceš, a až když budeš něco potřebovat, v tomhle případě zvalidovat, jestli je to topologicky OK, tak spust kontrolu a já ti řeknu, jak na tom jsi. Oba ty přístupy mají výhody, nevýhody. Ta nevýhoda té následné validace je, že prostě tam můžete poměrně jednoduše někde tu topologii porušit a pak ji složitě budovat zpátky. Tady to neuděláte, tady to prostě neuložíte. Že? Zase na druhou stranu tady je jednodušší se s tím začít učit. Tak, topologie, vlastně ta tvorba má dvě části. Vy nejdřív tu topologii definujete v arkatalogu, to znamená, řeknete, založíte tu topologii, jaký jsou tam topologické pravidla, jaký třídy se těch topologických pravidel účastní. A to je, řeknu, to, co chcete v budoucnu zkontrolovat. Potom v ArcMapu máte možnost s tou topologií pracovat a opravovat případné topologické chyby. Tady je jinak napsáno to, co už jsem říkal o tom stavu datasetu a topologii a prvkových tříd topologie. Topologická pravidla pro ArcGIS 10, tak bohužel už neexistuje, nebo už se mi prostě včera večer nepodařilo najít. Existoval interaktivní nástroj ještě pro starou devítkovou verzi, kde se dalo vybírat, klikli jste si na jednu z těchto kategorií, ono se vám zobrazilo to topologické pravidlo. Teďko je to formou jedné webové stránky, kde když budete, tak vy tady uvidíte nejdřív pravidla pro plošné vrstvy, ať už na jedné plošné vrstvě, anebo mezi dvěma plošnými vrstvami. Potom jsou tam liniová a bodová pravidla. Takže tady vždycky máte název pravidla, popis pravidla, a jakým způsobem, tady to je, jak můžete případně to topologické pravidlo, topologickou chybu opravit, protože některé topologické chyby se dají opravit automatizovaně, ale některé prostě musíte opravovat ručně. Tam to pak v tom ArcMapu funguje tak, že vás to minimálně nanaviguje a můžete to teda zeditovat chybu po chybě. Takže tady najdete ta jednotlivá pravidla a skutečně prostě musíte si je trošku dostat pod kůži, abyste věděli, co a jak použít. Taky vás tam potom v rámci toho, jinak vás na to navádí ten SRI kurz a v rámci toho cvičení se na to taky zaměříme. Teďko neříkám, že tady vyjmenuju všechna ta topologická pravidla, jenom spíše ty, která se často používají. Must-not overlap znamená, že budu mít okresy nebo kraje, by se mi neměly překrývat. Tahle ta chyba se dá relativně jednoduše detekovat, že jo? A potom můžete říct, třeba připojit k tomu většímu, že je automatizovaně opravit. Co se už hůř řeší, je must not have gaps. Nemůžou tam být mezery, protože jako ta se sama tam nedotvoří. Často se samozřejmě tyhle dvě pravidla používají dohromady, protože když je definujete, tak vám ta daná vrstva kontinuálně pokrývá to zájmové území. Mimochodem, pak tam většinou u těch, nebo tak vždycky máte možnost definovat výjimku tohoto topologického pravidla a většinou vždycky aspoň jednu musíte. Protože když řeknete must not have gaps, tak ono to bere celý ten prostor, který je připraven pro ukládání těch dat
a je tam ta jedna díra prostě okolí té republiky například. No. Takže vědět, že tam jsou ty výjimky, které se tam dají nastavovat. Maslow Health Gaps jsem tady zmiňoval. Teď tohle jsou screenshoty z nějakého RESRI kurzu, který je na webu a který by tam někde měl být uveden. A myslím si, že v rámci toho kurzu, co máte zapsan, tam mít něco podobného. Když si vzpomenete, v úvodu do GIS jsme tenhle ten obrázek někde měli, nejčastější topologické chyby, topologicky čistá data by neměla obsahovat tyhle ty chyby. A když naimportujete něco, co ty chyby obsahuje, musíte v rámci validace topologie je identifikovat minimálně a některé, jak jsem říkal, je možné automaticky opravit. Nalézt chybu, že jo, tak to říká, opravit chybu. Abyste ty chyby našli, musíte nastavit topologii, kde teda pracujeme s dvěma pojmy, topologická priorita, rank, topology rank a cluster tolerance, shluková tolerance. Shluková tolerance vám říká, že všechny body, které budou blíže než nějaká ta tolerance, tak se přisnepují, buď to tady k linii, anebo se tady přisnepují dohromady. Pozor na to, když to s tou zvukovou tolerancí, vy můžete postupně jakoby zvětšovat ten parametr. Jo, naimportujete data a ona se vám nastaví asi na milimetr, tak se vám jako nic nespojí, ale když chcete řekněme, ta data trošku naředit, tak můžete tu zvukovou toleranci zvětšovat a ta data jako postupně vyčistit, aby tam nebyly tyhle ty příliš blízké body. Ale problém je, že když nastavíte jednou tu zvukovou toleranci na 500 metrů a pak se chcete vrátit na 200, tak už to jako samozřejmě už se to nastepovalo a už nic nezmění. Takže s tímhle opatrně. Tak, potom to samozřejmě funguje i mezi těmi třídami, kde nastupuje topology rank. Tohle je v rámci jedné třídy. Tady, když budete mít řekněme silnice, dálnice a silnice nižších tříd, můžete to mít ten topology rank nastavený na jednotlivý subtypy například. Tak když nastavíte všemu stejný rank a bude se to mít přistepovat na sebe, tak se vám pohne geometrie jak dálnice, tak případně toho tý nižší třídy. Nebo jiný příklad v Archeru, taky starší, bylo to, že leželi tam železniční trati a železniční stanice. A ty stanice nebyly nastepované přesně na tu železnici. Takže mělo smysl nastavit vyšší prioritu té železnici, aby se přistepovaly ty body a neměnila se geometrie té linie. A zase musíte přemýšlet nad tím, co se má stepovat, k čemu, aby vám to neudělalo zmatek v té domácí. Takže to je cluster tolerance dohromady s topology rank. Znovu zopakuju, vy tam máte volbu, že si můžete nastavit těch topology rank třeba 10, ale je dobré jich tam mít jen tak málo, kolik je nezbytně potřeba, protože to zpomaluje tu validaci potom. Jinak ještě, když třeba uděláte to, že těchto vlastně do jedné topologie nadefinujete jako 10 tříd, ale budou 5 tříd bude mít vazby mezi sebou, 5 jiných tříd mezi sebou a budou tam jenom jako 2 třídy, které se vazbí mezi těma skupinama, což už je teda jako docela šílená záležitost, ale dejme tomu, tak jako nenutně musíte mít topology rank 10, ale dá se to možná vymyslet tak, aby ten topology rank byl nižší, protože tam budete mít jenom tu jednu mezivazbu, takže asi to nebude na 5, ale teď bude záležet, jak ta mezivazba, mezi jak vysokýma třídama je a můžete tam něco ušetřit. Tak. Takže to je definice té topologie a
na začátku, vy to nadefinujete a zobrazí se vám tam, že máte vlastně tu topologii nevyřešenou, nemáte ji validovanou, což se značí jako ty dirty areas, nějaký modrý šrafovaný obdélník, tam uvidíme. Vypustíte validaci topologie, ono vám to ukáže topologické chyby, ty, když opravíte, tak pak musíte znova validovat topologii. Případně z toho můžete udělat výjimku, to jsem taky zmiňoval, že jo. A buď to teda řešíte nějakým nástrojem, tu validaci, anebo musíte zeditovat ty prvky. Nebo pardon, takhle, tady můžete vlastně zeditovat prvky bez toho, že byste řešili chybu, ale prostě zaktualizujete nějak databázi a zase musíte teda znova validovat, což je jako věc, kterou třeba v tom Oracle dělat nemusíte, protože tam nic jiného než topologicky čistý data neuložíte. Tak. Takže tady je ukázka, mám prvek, vložil jsem bod a automaticky mi to generuje envelope, obálku, kterou je potom potřeba zkontrolovat. Jo, takže je tam samozřejmě snaha o to nekontrolovat všechno, celý komplet vždycky znova, protože zvlášť u velkých databází to bude trvat dlouho. No, tady jak se to dělá v ArcMapu, že tam někde, jo pardon, v ArcCatalogu tady jsou tam nějaký nástroje, to nechám teď na ten SA kurz, případně na cvičení, abyste se koukli. Tak, tady jsou zase ukázky bodových chyb, nějaké nedotahy, přetahy, liniových chyb. Nechám na ten kurz tyhle ty detaily. Tady jak to vypadá, když si z ArcCatalogu přetáhnete topologii do ArcMapu, tak vám je to tahle ta symbologie, kdy vám to ukazuje bodové liniové plošné chyby, kde jsou v tuto chvíli neskontrolované oblasti. Vypadá nějak takovýmto způsobem. Pak tam existuje něco, čemu se říká Error Inspector, a to je vlastně nástroj, kterým pracujete s těma chybama. Vy můžete tady si vybrat, který pravidlo chcete kontrolovat, můžete všechny najednou, nebo jedno. Najdete chyby, můžete řešit jenom se viditelným extenzu všude. A potom se vám tady vygenerují nebo vyběhnou vám ty chyby, přes pravý tlačítko s tou chybou můžete něco udělat. V závislosti na tom, co je to za chybu, ji můžete, jak jsem říkal, opravit automaticky, nebo to musíte zeditovat ručně, ale vždycky máte možnost nebo to označit jako výjimku, ale většinou teda první, co uděláte, že se na tu chybu přiblížíte, jo, nebo posunete, abyste prostě viděli, kde to je, a na základě toho se rozhodnete. Jde tam, když vidíte stejný typ chyby, vybrat jich víc najednou, a pokud to automaticky opravit, opravíte všechny najednou. Tak, takže ukázka odsekávání přetahů, dotahování nedotahů, zase to souvisí s tou cluster tolerance, spojování, pokud jsou tam nějaké přetahy. A tohle to jsou vlastně jako editace chyb běžnými editačními nástroji, nebo teda tím pomocí toho topologického inspektoru, toho error inspektoru, že to děláte automaticky. Ale vy teoreticky, když byste už jednou měli správnou topologii udělanou, tak vy nadále byste měli pracovat s topologickým nástrojem pro editaci, který tam najdete někde v editačních nástrojích. A jmenuje se Topology Edit Tool, podle toho najdete. A tam vidíte, že by mělo docházet k tomu, že když pohnete s nějakými těmi prvky, tak se rovnou vytvoří topologicky správná kresba. Proč říkám mělo by, a říkám v podměňovacím způsobě, ono to taky ne úplně vždycky funguje úplně dobře, protože když máte tu topologii složitou,
tak to jde relativně pomalu a vy potom, jak si v tom zmatku tam můžete nadělat víc škody než užitku, takže někdy bývá lepší prostě si to seditovat netopologicky a uložit to topologicky, případně když chcete pracovat s těmi topologickými čistými daty, což by mělo být teda ten účel, tak tu topologii držet pokud možno co nejjednodušší, protože vám ta topologie potom, ta jejich kontrola, tam v podstatě musí probíhat té validaci neustále, že jo? A čím víc pravidel si tam vymyslíte, tím pomalejší to bude, to je prostě jednoduchá záležitost. Tak, tady je ukázka, že teda těch nástrojů topologických potom existuje víc. Je tady zmínka i o té mapové topologii, tu jsem zmiňoval v minulé přednášce, že teda můžete nějakou základní topologii nastavit v mapovém projektu, takže není to vlastně úplně jenom odvislé nad tím uživatelem, od toho uživatele, ale v momentě, kdy si ta data někdo veme do jiného MXD projektu, tak to samozřejmě porušit může. Tak. A teď byste měli v rámci toho cvičení teda zkusit si najít nějaké dvě, tři vrstvy a mezi nimi nastavit topologie. Takže potom, říkám, my teda poběžíme tu přednášku v kuse, ale potom na vás bude, tady jsme vlastně dělali to, že jsme vzali to administrativní členění. Tam máte od těch okresy, kraje, regiony, republika, tak je dobrý vzít vlastně co nejjednodušší geometrii, takže dělat to třeba mezi státem a regionama, max mezi krajema a ty okresy už nechat být. A jednak si pro každou teda můžete nastavit tu topologii must-not have gaps, must-not overlap, což pro ten stát nemá smysl dělat pro ty dalšího. A pak můžete nastavit, že teda region by měl ležet na hranicích kraje a hranice státu, nebo ten stát by měl ležet na hranicích regionu. A pak se bavit o tom, jakou zvolit topologickou prioritu, tak my tam většinou vycházíme z toho,